Ano, romantika se zeleným. Tak ještě jednou. Ahoj, zdravím všechny, co mají rádi YouTube. Já osobně jsem velkým fanouškem a to hlavně v momentu, kdy se chci doma pobavit, takže koukám na děti a na zvířátka, klasika. A sama jsem se tam teda ještě nenašla, tak po dnešku teda doufám, že taky budu mít svůj první videoklip na YouTube. Přeju českému YouTube hodně štěstí, hlavně hodně uživatelů spokojených, protože ne všichni umíme výborně anglicky, tak si myslím, že v té češtině se nám to bude líbit víc. Ahoj. YouTube. Ahoj. Ahoj.